Dobrý den. Tady za chvíli dojdou baterky, takže už to stejně vyřídíme. Já jsem podobně jako Pavel Hnilička v takový divný roli, protože najednou z ničeho nic ani se rok s rokem nesešel a já mám mluvit za útvar rozvoje města. Přiznám se, že je to pro mě trošku nezvyklá poloha. A protože jsem byl požádán, jestli bych se neujal vedení nebo zřízení založení kanceláře metropolitního plánu, a to napřed některými kolegy, poté oficiálně panem náměstkem Tomášem Hudečkem, po dlouhém zvažování jsem to přijal, tak bych vám teďko chtěl představit určité první myšlenky o tom, jak by to celé mohlo probíhat a jak by to celé mohlo fungovat. Jak by vlastně ta Praha se měla chovat. To, co tady pánové vyprávěli přede mnou, zatím jsou desítky let práce, my na to máme možná měsíce, možná roky, uvidíme. A chceme hovořit o něčem, co jsme víceméně pracovně, ale já doufám, že ve výsledku definitivně nazvali metropolitní plán hlavního města Prahy. Trošku na to nevidím. Žijeme v takové podivné společnosti, která se zabývá naprostým detailem vista, garáž v tom domě. Já myslím, že to je naprosto nepodstatné. A myslím si, že to, co nám chybí úplně zásadně, je celkový pohled na to, kde to vlastně žijeme, co to vlastně děláme a proč to celý děláme. Protože si myslím, že dneska žijeme v mediální době a ten obraz vlastně nám vytváří realitu. Kdo z nás byl všude tam, kde se o tom hovoří, ale všichni to známe z obrázků. A ty obrázky v nás vyvolávají nějaké pocity a nějaké očekávání. Já bych byl rád, kdyby ten plán vlastně to v nás vyvolával taky. A přiznám se, že ten plán současný ve mně vyvolává právě ten fragmentovaný zmatek. Proto si myslím, že bychom se měli v první řadě soustředit na jakousi abstrakci. To, co říkal Honza Kassel o té strategii, o principu, o uspořádávání a o tom alespoň chviličku, alespoň jednou držet něco, co jsme původně dohodli, by možná nebylo úplně od věci. A proto si myslím, že to má být jednoduchý. A ta abstrakce je asi opravdu jedinou cestou. Proto si myslím, že i ta poloha třeba jenom věty nebo jenom jedny čáry na tom pláně by měla mít větší sílu, než to, jestli má být v rodinném domě garáž vevnitř nebo venku. Že se k tomu sále vracím, teda pardon. No a máme tady další zaklínadlo. Honza Jehlík mluvil o těch, teď nevím, nešvarech nebo hříších. Měřítko a podrobnost. My máme modlu měřítko. Co to je měřítko v digitální době? Já si myslím, že územní plán můžeme klidně vytisknout v tisícině, můžeme připravit nákladní auto a územní plán odvést na Ministerstvo pro místní rozvoj. Protože důležitý je, co je tam za podrobnost, jakým způsobem o tom uvažuju a co v tom plánu chci říct. Tady jsem sestavil takovou řadu toho, co je možné zobrazit v určitém měřítku a jakým způsobem bych s tím chtěl anebo měl pracovat. Po delší době vždycky, když zvednu nebo udělám zoom na to jedno místo, které tam je, až po ten talíř, po ten předmět, tak se dostávám do určité zásadní změny náhledu na tu věc. A když jsem o tom dlouze přemýšlel a hledal jsem, jak to je, možná intuitivně, možná z praxe, protože na útvaru vždycky visely plány jednak u 25 tisícům, jenom byly takový jakoby nepodstatný, nepovinný, ale všichni je tam měli,
tak jsem vycházel z té 25 tisíciny a nic jsem nevěděl o tom, že Kolín nad Rýnem je v 25 tisícině, nic jsem nevěděl o tom, že Amsterdam to má v 25 tisícině. A přišlo mi, že je to měřítko pro vyjádření celkového obrazu Prahy ideální. Z něj jsem vyšel a začal jsem přemýšlet o tom, jakým způsobem vlastně zvětšovat tu podrobnost. A najednou z toho ta desetitisícina, která se v Praze poslední desetiletí, nikoli v déle, protože předtím byly ty plány taky v 25 tisícině v 80. letech, najednou se ta desetitisícina z toho vytratila. A Pavel mě předběh tu pětitisícinu, kterou promítal, tak tu já tam mám de facto taky. A teďko říkám trošku já a je to nadnesený, protože je v tom práce mnoha lidí po dlouhou dobu, asi 5 let, kdy jsme připravovali částečné metodiky pro nějaké části pražského plánu a teď je to nějaké shrnutí. Metropolitní plán Prahy říká, jak by mělo vypadat celé město. Musí samozřejmě v sobě zahrnovat výkres širších vztahů, to je kapitola sama pro sebe, nepovedená reforma státní správy a to, že já nemohu jako metropolitní město pracovat s metropolitním regionem, to je samozřejmě naprosto absurdní, nicméně to tak je, uvidíme, jak se to vyvine. A každý ten územní plán má i svůj detail a ten by měl být zaznamenaný právě v tom problémovém území, třeba v té další vrstvě toho plánu. Proto jsem si dovolil udělat takovýhle obrázky, jak to celé vypadá. Snažil jsem se definovat, co v každém tom plánu má být zaznamenáno, jak říká Honza Jehlík, co popisuji, co reguluji, popisuji, reguluji. A myslím si, že ten hlavní plán má být, neumím to, no, prostě je to špatně, jakmile to nemám napsan, tak to je špatně, že ten hlavní plán má říct to využití území, má říct to, co říká stavební zákon o jednotlivých plochách. A jdu-li do větší podrobnosti v těch územích, která jsou jakýmkoliv způsobem problematická, dostávám se do části města, do souboru nějakých lokalit, kterou zobrazuji v tom měřítku 1:5000, kdy se mi širšími vztahy stává celé město. A samozřejmě dohlížím nebo šahám na určitý detail, kterým je vlastně jedna lokalita a v té lokalitě bloky. Zase je to princip územního plánu části Prahy, je to přesně podle dikce stavebního zákona, tak jak byl v roce 2006 schválen a od roku 2007 platí. A myslím si, že v této části, pokud je to území nějakým způsobem nejasné nebo ne úplně dokonale připravené, tak by měla být stanovena hlavně ta čára prostě prostorových ulic, tak jak to Pavel před chvilkou ukazoval na té Vídni. A pokud ani to nestačí a bude potřeba jít dál a samozřejmě z mnoha důvodů to mnohde nutné je, tak bychom se měli dostat až do regulačního plánu té, které jedné lokality, kde se zase pro tu lokalitu stává širšími vztahy ta část města a kdy šahám na detail, který je vlastně jednotlivým blokem, je de facto je prováděcí dokumentací určitého veřejného prostranství. Takže pokud takhle shrnu ty plány vedle sebe a pokud řeknu, že to je určitá soustava plánů, že je nějaký zásadní globální plán, který popisuje město a jeho vztahy, pak jsou vymezené problémové území jako části města a případně jsou k nim vkládány detaily až toho regulačního charakteru, tak
přesto zvětšení podrobnosti pětkrát můžu s celkem jaksi s klidným svědomím říct, že v každém tom plánu zobrazuji skutečně něco jiného a reguluji něco jiného a vím, proč to dělám zrovna pětkrát podrobněji. A tento celek bych považoval za metropolitní plán hlavního města Prahy. To znamená, metropolitní plán není jenom ten jeden velký, ale já bych byl rád, kdyby to byla celá ta soustava plánů, tak jak je naznačená. Honza na začátku mluvil o tom, že se nemáme až tak úplně upínat na tu formu a že máme také hovořit o tom, co vlastně ten plán má vůbec říkat. A já jsem se pokusil sestavit alespoň základní východiska, co bychom rádi, aby se v tom plánu nějakým způsobem objevilo. Ten základ je asi tady už několikrát opakovaný, až bych řekl omílaný, prostě zonální a funkční regulování je pravděpodobně opravdu pasé, je to jenom otázka času, kdy už to bude jenom v učebnicích historie a všichni se postupně vrací k tomu, aby ta města byla spíše obyvatelná a krásná. Já sice souhlasím s Honzou Kaslem, že je potřeba přihlédnout ke všemu, ale to neznamená, že to všechno bude určující. K tomu se dostanu za chvilku. Základní kostrou města je veřejné prostranství a proto si myslím, že bychom se měli na ta veřejná prostranství soustředit. A já jsem přesvědčený o tom, že toho člověka, který jde po ulici, naprosto nezajímá, jestli tam je nebo není splněno veškeré technické řešení. Prostě buď se mu tam líbí, nebo se mu tam nelíbí. Ve všech středech měst, která mají lidé nejraději, nejsou splněny žádné limity. Žádné. A pak je to taková ta iniciace. Já jsem přesvědčený o tom, že naše rigidní plánování napomáhá spíše špatným stavbám, spíše hrubým investorům, spíše neslušným lidem. Ty si to prostě prosadí a najdou si to. A ty slušný hold mají smůlu, protože se snaží všechno dodržet a dostanou většinou po zásluze tečky, jo. A pak se dostáváme k tomu, že není možné to město definovat jenom jako krásné. To je sice pravda, ale zbytnělost technických norem v České republice je tak absurdní, že my už vůbec nevidíme architekturu. A když popisujeme architekturu, tak říkáme, jestli máme splněný hluk. Když popisujeme architekturu, tak říkáme, jestli jsme splnili počet parkovacích stání. Když popisujeme architekturu, tak se ptáme, jestli je ta garáž v domě. To je popis architektury. Tak si myslím, že musíme začít s tím, že architektura nesmí být chápána přes technické obory. K tomu, jak by měl ten plán vypadat, jenom opakování toho systému jednotlivých kapitol. Čtyři kapitoly by měly hovořit o struktuře a čtyři kapitoly by měly hovořit o infrastruktuře. Já neříkám, že ta infrastruktura nemá existovat, ale má být službou, jak uvidíme za chviličku. Tenhle ten obrázek ukazuju jenom jako připomínku toho, že se něco ve světě změnilo a že to říkal pan Cedric Price už v 80. letech. A já si myslím, že se má změnit hlavně duch toho plánu, že se má změnit prostě úplně v jiný dokument a spíše v dynamický než ve statický. Ten svět je skutečně jiný, doba je dynamická a město je živý organismus a nelze ho ve vývoji zastavit. Ještě, že ho zastavíme, uděláme skanzen a zařídíme vlastně jeho smrt. A proto si myslím, že bych rád pokračoval v tom, co definoval vlastně Honza Jehlík už na začátku 90. let, že jsme se snažili redukovat z možného maxima na nutné minimum. To je přesně to, co stavební zákon v Čechách bohužel nedělá a neustále bytní. Teď ta novela, myslím, že nám zase pomohla, zejména právě v technických, v nahlížení na projednávání z technického charakteru územního plánu.
A říkal jsem, že máme udělat zase 4 základní kroky a že bychom měli hovořit o tom, že ten dokument má být iniciační, že má hledat tu strukturu a nemá ten rozvoj chápat jako extenzi. Tou tezí druhou je hledání obrazu města a Pavel Hnilička už to zase naznačil, je vždycky těžký mluvit po těch lidech, když to všechno řekli. Minimální regulace je de facto iniciací, protože jestliže vím přesně, co mě tam čeká, no tak to snadno udělám. Že? A to, že by se mělo víc principiálně hovořit o tom, jakým způsobem dosahuju toho rozhodnutí, než spíš o tom, jestli jsem splnil všechna rigidní opatření, která jsou zastaralá už v době vydání plánu, o tom není nejmenších pochyb. Prostě ten plán má být stabilní, ale má umožňovat svůj vlastní vývoj v čase a v prostoru. A ta poslední teze je vlastně o tom, o čem mluvil Pavel Hnilička před chviličkou, obecné technické požadavky na výstavbu v Praze. Prostě metropolitní plán jako systém musí být provázaný s takovými vyhláškami a de facto do jisté míry bychom rádi, kdyby ten plán se odkazoval na tu vyhlášku a vyhláška na ten plán a kdyby bylo možné říct, to přece všichni známe, protože to všechno víme. A to, ty odkazy by mohly být velmi jednoduchý. Proto si myslím, že se má ten plán trošičku změnit, má vypadat jinak a tady použiju citát Jakuba Filipa Nováka, který se mi moc líbí a strašně rád ho používám, protože je pravda, že život ve městě je vlastně ohroženou památkou. Jo. To, že umíme dojít, to, že se tam umíme chovat a nemusíme nikam složitě cestovat, to je opravdu důležitý. A proto si myslím, že soudobé město v tomto případě možná hlavně Praha potřebuje kontrasty a potřebuje vyšší hustotu aktivit. Praha je nepředstavitelně řídká a Praha prostě se rozplizává v takový jako mlno, kterému říká Pavel sídelní kaše a my máme tu kaši v mnoha případech až těsně za hranicema starého města. A proto jsem se pokusil definovat slova kontrast, hustota a potenciál a snažil jsem se říct, že ten kontrast v tom územním plánu je dvojí. Jeden je krajina a město. Rád bych prostě tu hranici města viděl zcela jasnou a do jisté míry skutečně nepřekročitelnou. A ten vnitřní kontrast je zase ulice, chodník, tak jak to bylo před chvilkou řečeno. Co se týče hustoty, samozřejmě musíme hovořit o tom, že nejde jenom o zahušťování staveb, ale jde vlastně o zahušťování hlavně těch činností. Prostě spoustu věcí se může dít v tom městě mnohem intenzivněji a zejména v té Praze se prostě neděje, pokud nemáme na mysli zrovna Královskou cestu a prodávání čepic. Jo. A tady si dovolím tady tu poslední větu, která mi tady tak jako nenápadně vyšla, že si myslím, že Praha už se konečně musí rozhodnout o tom, jakým způsobem tu výšku popsat, protože prozatím de facto není definovaná a vždycky vyplývá z nějakých vedlejších ukazatelů, většinou technických, a jako jsou odstupy a koeficienty a podobně. Proto se vracím taky k jednomu svýmu staršímu obrázku, kterým je ona známá recyklační trojnožka nebo trojúhelník, který si myslím, že je potřeba na Prahu zásadně aplikovat. Měli bychom najít, kde za tím historickým jádrem je takovýto město, který by se dalo skutečně rozšířit a dalo by se definovat jako město. A měli bychom si uvědomit, že to 20. století bylo tak strašně expanzivní, že už není potřeba v tom pokračovat. Toho místa vevnitř je prostě strašně moc. Na závěr pár drobných obrázků z našich
prvních přípravných pokusů, jak některé věci definovat. Tohle to je práce navazující na diplomní seminář pana Michala Leně, někde tady bude možná, který se zabýval pražskými náměstími, jejich velikostí a systémem. Takhle nějak vypadá, když k tomu přidáme důležité městské třídy, je zvláštní, že tenhle ten obrázek se pořád vejde do toho kolečka, který tam bylo před chvílí. A budeme-li skutečně hovořit o tom, že existuje nějaké centrum, jádro, nebo jak to budeme nazývat, město, pak jsou nějaká předměstí a pak je nějaká periferie s volnou zástavbou, tak budeme moct poměrně jednoduchým způsobem definovat síť veřejných prostranství. A já jsem přesvědčený o tom, že síť veřejných prostranství, minimálně těch významných a zásadních, je definovatelná dokonce už v tom měřítku 1:25 000, což je třeba ukázka tohohle výkresu. Netvrdím, že je hotový, nicméně nějaký zárodek existuje, včetně zahradních měst a parků. Tohle to je další taková ta běžná otázka, kolik teda bude těch lokalit a jak budou velký. A já na to teda odpovídám, nevím. Nicméně, když jsem to ještě dneska v noci velmi pečlivě přepočítával z některých studentských prací, tak jsem přesvědčen, že mi 3 čísla budou stačit. Ale neřeknu vám to, jo. V Plzni se teďko diskutuje zhruba o 250, tak třeba to bude odpovídat. A teď se vrátím k těm výškám. Abychom si ujasnili, jak to vlastně v Praze s těma výškama je, tak jsme se pokusili udělat takové diagramy, takové piktogramy o tom, kde co je jak vysoko, a jakým způsobem vlastně Praha s těma vysokýma budovama pracuje. Udělali jsme si takový katalog, dali jsme si ho dohromady jak podle absolutní výšky, nebo výšky té budovy, potom jsme to naskládali na srovnávací rovinu a pokusili se zjistit, jak i v čase prostě ty domy v Praze fungovaly. Udělali jsme jednoduché schéma a na určité čáry, tohle to je stará severojižní, tedy Vltava, tohle to je nová severojižní, tedy magistrála, takhle jsme nasadili jak dominanty, tak sídliště. Tohle to je stará východozápadní, tedy Královská cesta až na Bílou horu. Tohle to a ta poslední je nová východozápadní, řekněme z Černého mostu na letiště, nebo spojující dvě letiště, když bychom to vzali nadneseně. A je naprosto zřejmé a jednoznačné, že Praha prostě tou expanzí ve 20. století těma všema sídlištěma nasadila úroveň výškových staveb úplně někde jinde, než jenom v té kotlině starého nového města a malé strany. A myslíme si, že na to, jestli stavět nebo nestavět výškové budovy, tahle otázka už není. Myslíme si, že je jiná otázka, jak a kde a kolik. A to zatím ten plán neříkal a já věřím tomu, že dojde na nějakou diskuzi, že by to ten nový plán měl říct naprosto jednoznačně, právě iniciačně, tak jak to řekl Pavel Hnilička o té zadní čáře nebo o té jednoduché čáře, když prostě bude zřejmé, že v určitých místech Prahy je možné ty stavby stavět, tak se možná nebude stávat, že někdo bude chtít někdo jinde. Diskuze. Pořád by to měla být diskuze. Já jsem na ní připravený, i když všichni o mně vědí, že nejsem toho příliš velkým příznivcem, ale jsem si vědom, že závažnost toho rozhodnutí je tak velká, že k ní asi bude muset docházet. A jsem si taky vědom
toho, že komunikace není jen sdělení, ale také sdílení. A to je možná velký problém pražského plánu doposud, že on byl občas sdělován, ale vlastně nikdy nebyl moc sdílen. Proto pracujeme na tom, aby pro Prahu vzniklo, pro pražský metropolitní plán, vzniklo stále informační středisko, tak jako je to v jiných velkých městech, kde od historie výstavby města až po ty nejnovější, záměry bude prostě vystaveno všechno. To teď není a myslím si, že to je velká škoda. Zatím se jeví, že by se to mohlo podařit a že když všechno půjde hodně dobře, byť to jde všechno hodně pomalu, takže by se v tom příštím roce, já radši nebudu říkat na jaře, že by se v tom příštím roce to stále informační středisko alespoň v zárodku mohlo objevit. Děkuji.